Čus bus, tady Bertus. Tak. Noc jsme přečkali. Šmejdi opět otravovali, mi nad hlavou. Udělal jsem si mega dlouhý tunel, který vede do víkám, ke všem čertům. Neboli až ke svahu. Jo, zase jsem si nezapl kurzor, takže to nevidíte. No, takže uvidíte zase prd. No, co jsem zjistil, musím rozebrat nějaký autíčka. Matroš tady máme, ještě jsem si chtěl... Hořím, ty vole. Já jsem ale máčo. Proč to je zaplý do pytle? No, já jsem ale šikůlka. No jo, no tak. Tak jsme se trošku ohřáli, aby nám nebyla zima. Nacpeme si pupíček. Děláme si limonádu, nebo čajtěk ještě na cestu. Papání sebou brát nebudem, to něco najdu a budu muset rozebrat nějaký ty auta. Že potřebuji nějakou tu věc. Já zase zapomínám, protože jsem to dlouho nedělal, takže nevím, jak se ta věc jmenuje. Kdo ví, jak se ta věc jmenuje, tak ať mi to řekne. Jaká věc? Je to věc na... Aha, výrobu hadru. Počkej. Co to dělám? Kušty. Nope. Hadry. A chci si udělat mrněníčko. A chybí mi tadleto. Nemám právě. No, ani nemám návod, abych si udělal z kůže. Vidíš to, člověče? Počkej, animal jde. No to je na vyškolení, koukám. Co já vím, čím to mám hledat? Tadyhle. Asi jsem si to právě koupil. Jo. Kolik pak máme kůžičky doma? Asi moc ne. Celou jednu kůži máme doma. Tak to je bohatství jako hrom. To jsou Jerry a Tom. Takže máme pr, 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 pr. Prdeček, bobeček. No. Říkal jsem si, že bych se vrátil. Udělal vejlet do města, vybral tam tu benzinku. Jak to tady s těma... Nikde žádná poušť není, potřebuji něco najít. Podíval bych se dál, kam tohle to vede, a jestli tady je nějaká odbočka. Že sem toho teda moc nevede. Na centrální město. Někdy no. No, dole chcípnem. No, nebudem tady ztrácet čas tím. Mám teda u sebe dost krámů. To by asi chtělo trošku ještě to zbavit, ne? Jo, tohle to je skoro plný, ale to nevadí. Cement si brát sebou nebudem. Z tohle jsem něco chtěl udělat, co jsem chtěl z tohle udělat? Krumpáč, jo, to si nechám na opravy, když tak. Krumpáč už nic moc. Tu lepší lopatu si vemu. Tam to nechám doma, ale musím teda trošičku hnout kostrou. Za prvý je pozdě. Nejen ve hře, ale celkově. A za druhý... Tatrman, Tatrman. Co pořád máš? Víš, já nevím, co si vzít a co tady nechat. Brokádu nechám doma. Jako dva náboje mě opravdu nevytrhnou. No, nějaký místo je, uvidíme. Počkat, a to nechám hořet. Hlavně musím hnout a podívat se taky ještě, kolik mám motorčičce. Vole! No tak! Hní se! Počkej, chtěl jsem si udělat hasák. Já nemám hasák, vidíš to.
Co mi chybí? Jsem to dal dělat, bože, já to tam zas nechal. Ach jo. To je přesně ono. Šup, jsem s ním. Počkej, teď já mám zák v motorce. Ach jo. No to je jedno. Motorce mám asi plno, že? Ne, sklenici nechci. Těch se všude válí, hafo. Nejlepším někde přespím, no. Hasák, ještě nic moc. Na to, že kolikátý den už hraju, za 3 dny 70. den. Tak, 11 hodin, čas ještě ujde. No prosím, tady mám dva sáky. Pryč s ním. Hlínu tady mám v kufru. Baterie, motorovku. Hafu železa. No nic. Ježíš, to drží volant nebo co? Tak znova. Tak jsem tam zase... Tak. Co to tam je za tanečníka? Jo, on tam tancuje jelen. Už jde pryč. Jo, to jsem chtěl zkusit. To schodit. Ale teď ne, to až příště. Trošku to zdemolovat. Nějaká mlha, ne? Taky by mohla být lepší dohlednost. Bych uvítal. Co to? Nějaký halušky vidím. Jo, do vás už vrážet moc nebudu. Jo, benzínu máme. Dost, to je paráda. Ono prší. Aha. No. No, nahej tam. Čekej. Já rozeberu tohle auto zrovna. Upravili dávání benzínu. Železo nepotřebujem. Tak, teď si to zaplním bordelem. Přijdeme na těžbu. Do toho druhého to zase budu bloudit, blbě v robočím. Jo, tamhle tudy jsem přišel. Dobrý den, naschledanou zombiku. Tady nějak chybí pouště. A to mám takový kus projetej. A potřebuju tu věc, chci vyzkoušet asfalt. Hele, toho přejedu, hezky křupnu. Křup. Krása. Ale zadál svině. Čeprase. Máme poledne, no jo, do 10:16. I když už je 8 večer teda. Jo, tady máme prudkou zdáčku. Bitva na férovku medvědcem zobíkem, hezky. Meďa vyhrál, šikuka. Jo, tady mám skok, hopla. Malej skok. Minulým některým videům mám velký skok. Mapa nejde dát? Nejde dát za jízdy stále, ne? Máme 51%. Bych se někam dostat mohl, že? Já neprozkoumal tam tu čerpačku. My chceme doleva, ano. Doleva, jo, než je zas pojedeš doprava. Nejděl, s tebou se zrazit nechci, opravdu ne. Neřvi na mě, uhnul jsem se ti.
Nechaj Linku. Uteč. Drej, drej. Děláme ta benzínka v které ulici? Tady ne, ale je tu přezombiováno. No jo, křičíte hezky, no. A přeautováno, moment, co tady máme? Obchod. To by mohlo něco být, člověče. Shanghai Foods. Tady máme taky nějaký obchůdek zamřižovaný. Co je? Jo, on má žízeň. Víte, hekání ho. Aha, tak to bude někde dál. Co to bylo? Jako když tam někdo něco bourá. Tamhle. Snad. Jo, tady... Ale dejte pokoj, furt to vaše hřvaní. Já si tu moc. Těžku a s poraním. Co to zas dělá? Vedle jak ta jedle. No, do ramene ne, já chtěl do hlavy. Musím si hlídat taky záda. Ježíši Kriste! Fuj, je vás tady hodně. No tak to uděláme jinak, jo? Vedle motorky, to byl blbej nápad. Ježíš, musí se taky mácet, ty. Jak se mám pak trefit, sakra. Proč jsem tak pomalej? On si zmizí, ty labirinty nechci. Stojte! Tak, a došli. Vás je tady fakt moc. Hele, segra, co budeš mít? Tak to už je asi kaput. Ty brďo! Tohle to mi nedělejte! Zase vedle, bože, ty si tele. Naboje, jo. Když... Brýle nechcem. Nechci. Teda kromě toho, tyhle ty sračky. Co máš? Tu prdele! Kurva! Já to jebu. No tak zase. Ach jo. Tak jsem zase v prdeli. To mám i zas tu štreku pěšky, ty vole, mě snad odvezou.
Ty krávo, kolik je hodin? 15:20. Má cenu tam chodit? Tak jdem. Čeká na druhá cesta. Sakra! Čkej. Když já asi jsem sebral všechno pití. Aspoň tohleto. Na cestu, no. Zas bude nuda. Je. Doufám, že mě zabijou po cestě. Než se tam dobelhám. Bude doví kolik hodin. Až tam úspěšně dorazím, tak to zase stejně vypnu, protože taky musím ráno stávat do roboty. Nemám, jo, druhou motorku mám vlastně taky tam, no. Blbý, že nemůžu mít dvě místa, kdybych si mohl vybrat, kde chci být. No je to fuška, co? Tak se napí. A už jsme napitý. Jenom než tohle město přeběhnu, to je doba. Nemám ani nic na mlácení. Tyhle půl pátý, já už se toto... Ale naši Massimo, kuky na něj, na hnipa. Brká, teď nechci brká. Jo, dřevo chci. Dřevo budu potřebovat, abych si udělal aspoň tu sekírku a pár šutrů. Šmirgl. Kdybych si ošmirgloval podrážky. Jo, tady máme uhlíčko. Nezdržuj se, blbost má. Au, no. Super, kaktusy. Ty vole. No, tak jsme úspěšně prošli městem. A už se nám nějak šeří, no. To je teda super. Ještě jeden šutr. No. Ještě jeden šutr. Kde je nějaký šutr? Tady máme kamínek. Máme něco malýho na obranu. No jo, poblíž se tam třeba, že jo. Poblíž se a vyser se. Jsem to tam pracně pomlátil. Ach jo. Ach jo. Jsem to střevo. No, tak získávám atletiku, aspoň něco. Ale nechci. Teď konc, hele. Tady uhlího. No, to je nádhera. Víš, to je o náhodě tohle. Podzemí ho nemůžu najít prostě ani prd. Ani kapičku uhlí. Furt jenom železo, olovo, šutr, písek. Když tady jsem běžel, že? Jo, ale tam jsem někde skončil, tam jsem hledal poklad skrytej. Dlouho mi to žádnej nedalo, vidíte to? Že by už to nedali do tohle. Zase? Uvidíme.
No jo, funíme, funíme, tak. Ty fakt nemáš žízeň? Já bych chlastal, až bych brečel. Schválně si to místo najdu, kde jsem hledal. Ten jeden pokladek mi dal docela zabrat. Bylo někde dole, tuším. Já jsem kde? No, to bylo tamhle dole. Kde to bylo? Jestli tu díru najdu. Asi nenajdu. Mám pocit, že to bylo někde tady. Tady? Tady? To je blbost. Hele, teď tohle sbírat nebudu. Sakra. Co tu máme? Tak když jsme tak nahatý, tak si vezmeme aspoň brejle. Tak pro srandu. Tyjo, to je ještě dálka. To je ještě dálka jako hrom. Při včerejším natáčení se mě povedlo najít zbloudilou bednu. Tak tu máme zase silnici. Bože, bože. Tohle to mě štve. Já bych měl ten postel asi brát sebou. A než budu dělat nějaký tyhle ty koniny svoje, tak si někde položit pelech, abych se tam mohl respawnovat. Jo, tady někde? Jo, tamhle. Tam je uhlí vlastně pod zemí. Tam jsem musel vypouštět rybníček. Tady už jsem byl? Čeče, ani nevím. Vole, nemám s sebou nic na obranu. Jestli přijde nějaký kokos. Bude zle. Knihovně nic, no tak. Serové maso nechceme. Takže pryč odsaď, no. Že tam nič není. Ještě mě tuším něco chybí. Já to vemu po té druhé straně města. Tam nemusím procházet mezi barákama takhle. A nevím, ty vole, 7:45. Ježiš, abych tady nespadl ty jámy. No. Koukám, že jsou tady obludky pořád. A tamhle vede cesta pod zem. Ty vole. A u nějakého šutru jsem se tam, jo, tady. Jsem les pod zem. Zombíci tu udělali takovou malou dírku, jak chtěli za mnou. Tak strašně mě milujou. No tak. Dívole. Jo, jsem na dobré straně. Ale nechutně pokročilá hodina. Takže jsem pěkně prosral celý den tímhletím. No. Sakra. Kruci písek. Za 2 hodiny se musím někam nastěhovat, no. Ale to potřebuji nejdřív pozbírat své věci, že? A to nevím, jestli to všecko poberu.
Šel jsem snad někdy chrápal, ale kde jsem to byl? Už se blížíme k Baťušku. Nebo jet celou noc na motorce, no to nevím, no. To nevím, jestli bych měl na celou noc benzín. Tak jak to tady vypadá? No. Krapec se to seká. Hlavně ať mě ty hodný zombíčci nechají na pokoji. Protože na to, co jich tam bylo, by se mě s nima s tímhletím blbě bojovalo. No a už jsem tady. Hele, tady máme zase ten henten solidní a já nemám ani věci na postel. Kůtí píšek. No pomažem domů, no. 8:30. Jo, tamhle to je. No, podívej, ty vole. Sakra. Zapomeň se seknout, ty šrote. Ty krávo. Jenom mu... Kdo to zase řval? Ty vole, nechte mě bejt! Ukaž, co máš. Olovo, nechcem. No, to jsou ještě ty neprohledaný. Prášky, berem. Hned. Sežrat. Jasně ty ludry poranili. Já chci svoje věci, nejte mě na pokoj, že... Ty mě vemu jenom trošek. Pomoc! Vražda, smrt, zabití, vražda, smrt, zabití. Jeleme se, pes se veze. Tady máme taky silnici. S malinkým zobečkem. Teď mimo město. Kousek dál, kde nejsou, ať si obliknu věci a můžu si ukrát zbytlý věci. Krás svoje věci, to je dobrý, ty vole. Ha, ha, ha. Honem. Čup, šup, šup. Mám 3 místa a... Tohle zlikvidujem. A tam myslím zbyly 4, nebo... Ty vole, zas! Do prdele! Já někoho zaškrtím za tohleto, ty vole! Blbouni neapný! Žužuš! Ty co udělali? Žuž do ucha, vole! To je super teda, no, tak se můžu teda tak vyspat, vypchat. Na tohle teda já nemám nervy, fakt ne. A ta kráva musí otravovat. Čekej, mám ten luk. Ono, ten tam zůstal zrovna. Ty vole, co jsem to zase provedl? Já jsem zahodil kladivo. Tak vážení a milí, blíží se půlnoc, teda 10. hodina, a já jsem v prdeli! Jak cipnu, tak to vypnu. Protože tohle je jasný krach. Tamhle by měl být žebřík, zdrhnu nahoru. Doufám, že za mnou nepůjdou, jinak jsem v prdeli. Tak, noc je tady. Děli na střechu, děli. No, tak noc bude zajímavá. Čelky, ty vole. Lepší, kdyby o mě nevěděli. Ale co s těmahle čůzama?
Nožiček na ně. To bude asi jenom očekání do rána. Ty vole, zrovna jsem zastal v drnu trávy, no. Už je slyším. Co mě tam zůstalo? Luk? To by se mi celkem hodil, ne? No, když by zůstali dole, nešli nahoru, by to byla paráda. Ať si to tam klidně rozmátěj. To pauznu, kdyby se něco dělo, tak to vpůj... Blíží se ráno. Je to teda hodně rušno. Asi se mě všimli další, no to je jedno. Takže já stejně, až začne ráno, tak to vypnu. Takže těch zombíků je tady, že se jim odsaď nebude chtít. Jich tady tolik. Až je to... A už tam jsou i hafani. Takže stejně to vypnem. Pokračování příště. Tamhle se pokoušel pes vylíst na ten suchý strom, ale nešlo mu to, za chvíli se na to vyprnul. Honem, ať už je ráno, honem, honem. Ty brďo, jsem zvědavý, jak ten barák rovnic bude vypadat. Tam už asi nic nevytěžím. Tak už je ráno. Teď jsou naštvaný, že je ráno. No ale blbý. Jen tak z prdele kouknu. Zapomeň spadnout. No jo. Trošku to tam porovnává tamhle ten čmoula. Hele, benzín. Tady máme taky benzín, nevíš to. Je, mi tačím střelit. Střelím do soudku a hodina platí. No jo. Takže, mějte se, díky za sledování. Vidíme se příště. Můžete uzavírat sázky, jestli mě ještě stihnou zabít nebo ne. Tak čau.